Hledáte dvojku. Číslo 2. To znáte ze školy. Tak, teď zase Maruška výrazně vytrhla dvojku z toho stáda a teď ve spolupráci s Barborou a teď tam přijíždí i Katka. Výborně. Takže máme dvojku. Hele Dane, ale neříkal jsi mi loni, že Šebor už půjde na zasloužilý odpočinek? No, tak... Člověk míní a okamžiky mění, že? Je to tak. Tak hele, jdeme výborně, já trojku. vidím taky, to je výborně, hele, to je super čas. A zavírají. Všechno bylo tak, jak mělo být. 39:09. 39:09, to snad ne, 2 telata. Takže to To vypadá, jste měli holky ještě 1,5 minuty čas, jo? to vypadá na nejhůř druhý místo, co? Zatím určitě je to nejhůř druh.